Ježíš, no asi je od rozlučky. 13 měsíců po té otvorení, jo? No, no ne 13, že jsem hrál v říjnu, takže pár měsíců, ale teďka, když jsem rozehrával Grigora, tak tam bylo docela taky dost lidí. Takže, no, no. Jak jsem hrál tady? Tak mi se prostě, tak já jsem tady v podstatě doma, strávil jsem tady spoustu let, prožil tady skvělý časy, horší časy a vždycky prostě byl a doufám, že i dál budeme kom tenisu u nás. Prošlo nás tady spousta a myslím si, že jsme všichni hráli docela dobře a ještě někteří i hrajou, takže tady určitě ta líheň je velká a doufám, že bude pokračovat. To se vám hodilo hlavou při tom dnešním zápase emotivním, bylo tady hodně emocí, byli tady vaši rodiče, vy jste jim děkoval, tatínek plakal. Samozřejmě pro mě nejvzácnější chvíle, protože, jak jsem řekl, bez nich bych nikdy v životě neměl šanci se na tu tenisovou cestu vydat a jim patří ten největší dík. Táta to nemá rád, říká, co to museli obětovat, protože to dělali z lásky a to si myslím, že je to nejkrásnější a to, proč jsem ten tenis měl tak rád. A samozřejmě doma mám manželku a 11-měsíční dceru, takže jsem myslel na ně, protože oni jsou to moje největší životní vítězství a život vlastně teďka prvních 11 měsíců se Stelinkou je krásné, je to nejkrásnější škola života, kterou zatím prožívám. Čili je to víc než tenis? V každém případě. Co říkáte na české výsledky? Můžu obecně v tomto rozhodu. Nebylo ti tak trošku smutno tady na tom turnaji, jak Češi dopadli? Tak samozřejmě, že je mi smutno na každém turnaji, kde nevidím Čechy. Já doufám, že Berťa se teďka vrátí na travu, hlavně aby byl zdravý a mohl hrát. A samozřejmě ta díra, která tam je, tak mě mrzí, protože jsme se snažili jít vlastně hodně dlouhou dobu nejenom hrát co nejlíp, ale jít i nějakým příkladem vlastně těm mladším, těm, který to čeká, protože nějak důležitý pro mě bylo a moc pro mě znamenalo, když už v Předově jsem mohl vlastně být po boku Slavy a vidět jeho profesionální přístup a hltal jsem každou větu, každý trénink, vyptával jsem se, co proč se dělá, z jakého důvodu. Byl jsem zvědavý, to mi dneska o těch mladších trošičku chybí, že si malinko neváží toho, koho kolem sebe mají a nesnaží se u nich přiučit víc než jenom to, co vidí a neptají se. Jak se vás jim poradí? Aby žili pro vítězství a nevítězili pro to, aby žili. Jak to máte teďka s Dimitrovem dál? Jste říkal, že jsem četl, že se opatří, že má rozhodnout další. Pokračujeme dál, teďka vlastně v pondělí za ním odlítám na trávu. Čeká ho vlastně Queens a Wimbledon. Moje nejoblíbenější část sezóny, takže se tam těším. Jak to hodnotí tu spolupráci zatím? Tak já jsem vlastně do toho skočil rovnýma nohama, přijel jsem do Říma na zápas den před zápasem, takže spíš ten Řím byl takový poťukávací, okoukávací, abych viděl, na co je zvyklý, co dělá, jak vlastně vede ten zápas, jak je na tom po psychické stránce a vlastně od Ženevy jsme začali na nějaké věci pracovat. Já jsem byl rád, že vlastně ta jeho proměna se stala, proběhla docela rychle, což mi ukázalo, že je učenlivý, že poslouchá a to je pro mě samozřejmě jakoby motivace i dál. Už je zdravý, absolutně. Už je zdravý, jsem tam ho v Paříži ho ucítil, ale hrál dva pětisetový dlouhý zápasy, zdraví vydrželo, pak hrál fantastický zápas s Wawrinkou, který byl neuvěřitelně vyrovnaný, prohrál ve třech tiebreakcích, byl tam doopravdy malinko, ale věřím, že s přibývajícím vlastně sebevědomí, který mu bude růst, bude na těch turnajích dosahovat a dávat. Hlavní otázka. Na to vrátit se do 10 dní, aby to tak bývá? Já v to věřím, protože v tréninku dokáže hrát věci, které jsem fakt dlouho neviděl. A teďka je hlavní úkol to přenést do těch zápasů. A on už byl třetí na světě, už vyhrál Masters, vyhrál Super 9, byl párkrát v semifinále, takže nejsou to pro něho neznámý body, má to za sebou, má to v sobě a teďka bude potřeba nějaký čas na to, aby jsme zase vrátili s Andrem tam, kde byl, ten hlavní cíl.
Tak děkuji.